Ty smrdíš. Ty vole, to jsme ještě nevěděli, on páchne už jak kot. Proč táhneš takových krámů, ty vole, ty vole. Ještě narvaný auto, ty vole, otřes. Hrozný, ty jsi vůbec jak ženská, vole. No to je... Ještě smrdíš jak pytel hoven, vole. Ne, trnky. Tohle ty ne, trnky. Vrazíme směr Karlovy Vary. Karlovy Vary. Takže teď si jdeme takový relax. Máme tady Polreicha. No. A zítra se uvidíme ve skateparku. Ty už to sežral zas, ty vole. On mi zase nenechal, ty vole. Jo, to je jasný. Ty jsou stejně nejlepší, ty vole. Kam si vysypal, ty vole? To
to není možný, že jsi zežral. Tyhle, tož to nedělají v nějakým velikým balení, tohle, tohle. Dělaj. Já bych je potřeboval do spacáku nasypat, plnej spacák. Plnej spacák jmenem. Dělaj, vole, co to sypeš do huby za slendilky, ty vole, to je šmej, tohleto. Kámo, na koloběžku a na helmu. Děkuju. Jo, jasně, prosím. Proč jsi dneska dorazil tady do skateparku? Kvůli vám, jste můj vzor. Jak dlouho jezdíš, jsi říkal? Yes. Pojď. Ne, jasně, pojď. Niko. Jasný. Prosím. Hotovo. Prosím. Natočíš mi jenc takhle? Jo. Pecky! Super. Yeah.
děkujem, že jste přišli. Tak kluci, rádi jsme vás viděli a čau, zase se někdy uvidíme. Čau. Čau, mějte se, přijedem. Doufám, že brzo. Neboj. Čau. Čau. No a razíme směr Praha. Děkujem klukům tady z Karlových Varů, že se přišli na nás podívat a zajezdit s náma. Tím vás zdravíme všichni. Zase někdy dorazíme. Brečíš, ne? Je horký. Já to tam sází. No, objednali jsme se ještě ve zde, no, tak nevím. Totálně jsme se přežrali, ale totálně. To určitě. Já jsem přežral jeho hovado. Kam čumíš, vole? Jo, tady. Holanďanka se ti líbí, jo? Ty vole, to je nějaká stará na tebe, ale brácho. Bomby! We'll be right back.
jsme v pražském skateparku na Smíchově. Strašný vedro, takže dali jsme, co jsme dali. A jdem hodit někam koupačku a jdem se někam najíst. Co? Jo. Nenechal jsi tady trenky? Takže to tvoje z minula. Co? Nejsou? Můžeš je přestat točit. Kam jsi si dal, tam jí máš Emane z Maui. Tam si jí dal ty. Ty jsi Eman z Maui. Kluku, ty přestaň žrát všechny tyhle blbosti, nebo se posereš už, ty vole. Ty vole, to snad není možný s tebou, ty vole. Hlavně, že furt něco futruješ, ty vole. Z prdele máš střílečku, ty vole. Mějte se naschledanou. Naschle. Ale neustále plnou hubu něčeho, jo. Furt to tam cháluje. Nugety, vole, lentilky, M&M's, ty vole, brambůrky. Furt pod palbou, zalejem to. Čím to zalejem, ty vole? Aloe vera. Aloe vera, vole. Red Bullama, Sentexema, foj. Naposled už to nekupuju, tohleto. A pak ty vole tady střílí, ty vole. No a ty krkáš. Ze samopalu, vole. Takže pokud budete mít cestu na Orlickou přehradu, musíte se tam určitě zastavit. Denny ji miluje. Říkal, stati, stavíme se tam ještě. Já ji potřebuji ještě vidět, já ji viděl málo. To určitě. Já bych ji potřeboval vidět ještě zleva a potom trošičku jakoby zprava. Ne? No, myslíš, že ne? Tady tě vysadím, vole, v té oboře a můžeš tady běhat s koňma, vole, dokola. No, to jim tam můžeš dělat. Možná i ten kuň by se tě bál. Tak asi tak, no. Jau. We'll be right back.
Mějte se, čau. Čau. Tak dali jsme pojezd ve skateparku v Jindřichově Hradci. Celý den bylo neskutečný vedro, teď se to malinko zatáhlo. A pálíme směr Hradec Králové. Vypadně s tím, vole. Těba, to je smr. Tak je to kemp smrtící velké Daško. Bože, mě provokuješ. Kdo? Ty. Kdo tě provokuje? Hele, hele, smrtící Daško, buď rád, že jsi přežil do rána. Měli jsme byli po smrti oba dva tady už, ve smrtícím Dašku. Tak odjíždíme z kempu pod Hrází. Velký, jak se jmenuje, bydlo. Velký, krvavý, vraždící dýlí, nebo jak to je? Vraždící deřbo. Jak se jmenuje? Velké. Velké deřbo. Smrtící dildo. Kemp smrtící dildo pod Hrází. Jak se to jmenuje? Čekaj. Velké Daško. Jo, kemp smrtící Daško. Dobře, dobře ty, brácho, dobře ty. Aha. Slatyně, vole, no, co mi to říkal? To říkám, že tady chrudím. Já jsem to říkal. Jsi říkal chrudím, já říkal Slatyně. Vždycky mám pravdu, já. Takže Slatyně, výborná zmrzka. No, víš, jak lížeš. To nedělám. To nedělám, prejma. Thank you.
Takže razíme do Pardubic. A já jsem MDM. A takže čovek. Hodili jsme pojezd v Hradci Králové. Super, kde míst. A teď jsme si koupili pár dobrůtek. Takže dáme bude. Týra, myslím, že to bude žrát. Hele. A prdě. No. Ty bošu. No. Pane bože. Hele. Ježiš. Na ti říct. Okay, hele. Máš za odměnu, že jsi dobře jezdil. No. Ty vole, tohle sežereme, tak už jsme po večeři, ty vole. Uh-huh. A co guláš? Si dáme ráno. Ne, tati, já fakt si nabrat řiď. Ti dám, neboj. Ne. Třeba dobrý. Třeba hodně dobrý. Počkej, já ty si vůbec do toho nepouštěj. Proč? Jinak to neudržíš. Budeš božrát, jak vlastně. Prosím tě. Jsi jak vole. Ty máš hlad a dobrý, půlku si necháme na večer. Ne. Jo, dáme. Nemka. Tam toho je, to až uvidíš. Tak ti ale fakt dej mi. Víš, víc než já, lidi řídí, já se s tím takhle... Ne, já řídím. Ale tebe. Ne. Ale neber to, stačí. Já jsem ti řekl, prostě dáme si takhle, dáme večeři. Ne, večeři ne. Já se jenom naberu. No, jsi nabral. To jo. No. Tak jak se cítíte před závodama? Tady je to víc, nebo? Tady je náramek, náramek, tady je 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 náram
Nebuď nervózní.
kusů na tenhle ten lástrik, takže si myslím, že to bude něco, co nedělá úplně normálně, většinu triků má na první pokus. Takže tak to je poslední trik, který dneska uvidíte v závodě. Video připravuji jenom pro vás, mám tu jeden pokus. Držíte mu palce? OK. Já bych úplně vypnul hudbu, prosím, jestli je to možný. Nebo chceš hudbu do toho mini? Já bych udělal border z nás. Tak jo. Tak mistrovství České republiky v Pardubicích 2017 pro nás nedopadlo úplně nejlíp. Zhruba nějaký 34. místo, Denny mu to moc nešlo. No a když to nevyšlo teď, tak to vyjde příště. Ale co je důležitý, zúčastnit se, což jsme udělali. Takže počkáme na vyhlášení výsledků. Třetí místo České republiky, gratuluju, krásné výsledky. No a jaké z toho všeho plyne po naučení, nebo respektive motto pro dnešní den? Abyste mohli vyhrávat, tak je potřeba se nejdříve naučit prohrávat. To ostatní totiž přijde samo. No a nezbývá nic jiného, než se těšit na naší další MDM Tour, o které vás budeme určitě informovat. Pokud se vám tohleto video líbilo, děkuju za vaše lajky nebo sdílení. Jo a nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Jinak vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se fajn!